statut druhé kategorie. Dostihy samotné se dělí do několika kategorií. Ta zásadní je nadsvalové, jako jsou chuchly, a klusácké, které se tady tak běhaly do loňského roku. A potom se dělí do několika kategorií na takzvané ceny, což jsou dostihy podle stáří, kde například 3letí nosí 56 kg, 4letí 58, 4letí a starší 60 a tak dále, a nebo podle výkonnosti takzvané handicapy, kdy čím lepší kůň, tím vyšší zátěž má v tom dostihu. A aby nebyly takové velké rozdíly mezi nejlepším a nejhorším, tak jsou rozděleny koně do 5 kategorií. Dostihy jsou dneska druhé kategorie a jsou to ceny. To znamená, že tam nosí například hřebci 58 kg a pokud běží hřebci s klisnami, klisny nosí v tom dostihu o 1,5 kg méně, 56,5. Celkem bylo na startovní listině 78 koní a 25 jezdců. Dneska se účastním, koně mi neběhají pouze jako jockey, jezdím 5 koní, věřím, že tam mám 2 šance dneska, tak doufám, že vyhraju. My jsme přijeli s hřebcem Teke, je to stáj pana Ardaka Mikulova, což je kazašský režisér a podnikatel, který tady už má léta v Čechách koně. Teke je jeho 3letá naděje, která jako 2letá moc neběhala 2x, 3x a zatím s ním začínáme v malém dostihu a uvidíme, jestli stihne derby. Před dostihem dostávali koně speciální péči, nejen co se týče stravy, ale museli i dobře vypadat. V prvé řadě kůň je zaprášený, takže se musí vyčistit od prachu, čistí se nozdry, kopítka, hříva se rozčesává. Prostě, aby byl připraven do dostihu a vypadal pěkně. Po namáhavém běhu se koním dostalo příjemného osvěžení sprchou přímo z hadice.